Vážení přátelé, já bych vás rád přivítal u hry, u nové verze hry, která mě doprovázela začátkem tisíciletí, kterou jsem miloval a u které jsem strávil šílený, ale opravdu šílený porce hodin. A je to fotbalový simulátor Czech Soccer Manager. Já myslím, že ho znáte, že ho valná většina z vás zná. A jsem byl velice, velice šokován, když jsem zjistil, že oni chystají novou verzi Czech Soccer Manager 2022, nebo 22, jak je napsáno tady. Vyšla teďka nedávno začátkem prosince a chci si ji vyzkoušet, protože když si vzpomenu na to, jak jsem u toho sedával a dokonce jsem zjistil, že mám ještě furt nainstalovanou tu předchozí verzi, tak moje nostalgie dorostla do takové míry, že jsem musel o tom udělat video. Ale nejprve takový návrat do historie. Czech Soccer Manager je fotbalový simulátor, který vznikl už někdy v 90. letech, nebo koncem 90. let, ještě pod jiným názvem. Já vám to tady schválně ukážu. To rozlišení mám schválně, hele, rozlišení 1280 na 720 je historicky to největší, ve kterém Czech Soccer Manager jel. Takže úspěch, jo. Z tohoto pohledu. Ale přece jenom chci říct, že původně to začalo jako Football Manager 96-97. Vidíte sami, že tohle je ale hodně velký pravěk, ještě dosově udělaný. A mohli jste si dokonce dělat dresy, se dívám. No vidíte. S tím, že potom to bylo přejmenováno na Victory Soccer Manager 98, tak už přece jenom vidíte pořád ještě dosovský, ale už nějaký ten posun tam byl. Potom už další přejmenování na Czech Soccer Manager. Samozřejmě, vy všichni řeknete, že znáte Football Manager, ten světový, který je daleko propracovanější, taky je placený, zatímco tohle si může stáhnout kdokoliv. Má větší statistiky, má to víc propracovaný, tohle tamto neříkám, že ne, ale přece jenom Czech Soccer Manager je pro mě něco víc, protože jednak je to uživatelský nebo hráčský daleko přívětivější, snadněji naučitelnější, není tam tolik blbůstek, že jako ve Football Manageru, ale je taky náš. A vytvořila ho skupina kolem Petra Vašíčka, který tam pořád ještě na tom sedí a dělá, což je úžasný po těch letech, ale prostě jednoduše je náš a vím, že třeba Molda natáčí Football Manager a umí ho. Moldo mimochodem ještě pořád si neudělal ten kvíz na ty vítěze v šampionátu F1. Jo? Já tě sleduju, takže bacha. Bacha. Dávám si na to pozor, frajere. No ale nicméně chci říct, že myslím si, že i on by řekl, že Czech Soccer Manager je prostě To je zase naše, takže si to necháme a Football Manager si můžou nechat v zahraničí. No ale zpátky k představování historie. Potom přišel Czech Soccer Manager 2000, tady už vidíte, že už přeci jenom to začíná být, tak jak kdybych to řekl, byl by Windowsácký, jo, to znamená, že máte doma okýnka, klikáte zuřivě a už to moc nepřipomíná ten DOS. Tohle už připomíná dost to, co já už pamatuju, nebo respektive co jsem hrál, protože já jsem k tomu přišel v rámci Czech Soccer Manager 2001. A nevím, jestli to bylo v rámci toho, že to vyšlo v levelu, nebo ve score, nebo někde zdarma, to se přiznám, že nemám sebe menší tušení, a nebo možná v časopisu Jak na počítač, který jsem kupoval, no já ne, otec ho kupoval zuřivě, a já tady možná ještě někdy ty CDčka všechny mám, co k tomu bývaly. A žádná ta aplikace, hádám, už nepojede, ale jedna z nich asi, která tam byla, byl Czech Soccer Manager 2001. A toto už je verze, nebo respektive hra, kterou já znám. Toto, ono už od té doby se to potom moc nezměnilo. Sakra, moc se to nezměnilo, ale toto je přesně už verze, kterou znám. A když vidím FC Stavo Artikel Brno, tak zamačkávám slzu. Ano, takhle už, když jsem to hrál já, tak už to přesně tímto způsobem vypadalo. Pavel Srníček, budiš ti země lehká. Jo? Potom přišel Czech Soccer Manager, tady je napsáno sice FE, ale nejsem si jistý, jestli náhodou nejprve nebyl jenom Czech Soccer Manager 2002, pak vyšla finální edice a pak ještě v roce 2013 vyšla další finální edice s updatem na rok 2013. Nicméně tohle už je něco, co Jíža zná, samozřejmě krom že, předchozí verze, protože u tohohle strávil hodiny nejenom sám, ale se svými kamarády, kteří jsme taky byli blázni do fotbalu, takže jsme to docela hrávali, byli jsme do toho docela jako zabraní a víte, co jsem zjistil, že ji mám ještě furt nainstalovanou, hele.
Ale tohle je teda ta verze 2013 s tím updatem. A dokonce, schválně. Wow. Já mám save. Počkej, tak loko, co jsem... Co je sakra, jo, to je zase nějaký scénář. To je jedna z věcí, která přibyla. Scénář v podstatě není nic jiného, než že máte nějaký úkol nebo nějaký jakoby nerealistický vymyšlený scénář, jakože třeba v tomto případě, že FC CSM Fatscher nedala souhlas se startem. Místo všech hráčů nastoupili autoři a převážně současní, ale i pár bývalých tvůrců soupisek pro Czech Soccer Manager. Jo, tady, ježišmar, ještě Gambrinus Liga. Jo, tady máte ty úkoly, že musíte během třeba první až 15. sezóny vystavět stadion pro 80 000 lidí. Bla, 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 bla. Tady máte soupisku všech těch hráčů. Koukám, že vaše schopnosti nejsou nic moc. To jsou tady tohle. To jsou fyzické schopnosti a technické schopnosti. F je jakoby fazóna, respektive jakoby forma. And NR je energie a tak dále a tak dále. To si myslím rozebereme až potom. Jo, a tady schválně, jak daleko jsem se dostal v kariéře. Jo, první sezóna jenom. Jsem rozehrál. Aha, tak to mě moc nebavilo. A v tom případě, já musím na tu končit hru. No nevadí, jo, ne. A teď to musím spustit znovu. Takže, jsem slepej tady. Schválně ta druhá, Microsoft. To je scénář, že Bill Gates náhodně koupil náhodný klub v Evropě, tady konkrétně na Slovensku, koupil Michalovice a napumpoval do toho úplně šílený peníze, jo, a musíte, máte za úkol vyhrát všechno, co můžete, což je tady, tady teda už není vidět ten scénář, protože já jsem to očividně celý dohrál, tam je maximálně 16 sezon, jo, a musíte vyhrát úplně všechno, co jste, co můžete, to znamená v první sezóně vyhrát Národní pohár a ligu, abyste postoupili. Tím, že vyhrajete Národní pohár, tak se dostanete do Evropské ligy, tady už je Evropská liga, já se si pamatuju, když tam byl pohár UEFA ještě. Když se dostanete do první ligy, respektive Corgoň ligy, je ještě pořád Corgoň liga, Corgoň liga, nebo už jste to přejmenovali? Jste nějakou mi Gambrinus ligu. No ale nicméně, musíte vyhrát ligu, musíte vyhrát pohár a musíte vyhrát Evropskou ligu. A tím pádem se musíte dostat ve třetí sezóně do Ligy mistrů, díky čemuž musíte vyhrát ligu, musíte vyhrát pohár a musíte vyhrát Ligu mistrů. A pak už si můžete dělat, co chcete. A když jsem jako tady si... Já jsem se nakoupil Fenina, mám pravdu? Jsem koupil ze Slávie ještě Fenina. Všechno je to v librách a pro zjednodušení. Krejčí přikryl Pernica... Jo, tady jsem nakupoval Vlado Weiss dokonce z FC Google, samozřejmě musíte mít konkurenci. Hladský z Brna, možná aj si pamatuju, když jsem nábožně vždycky kupoval, do každého manšaftu jsem kupoval Milana Pacandu. Úplně nábožně tenkrát. Fenin byl nejlepším střelcem, pak jsem schválně, už pak už nevím, co jsem. Stančiu, čověče, ale já jsem, víte co, já už jsem v roce 2014 věděl, že Stančiu bude dobrý hráč a proto jsem ho koupil z Bukurešti, ale what the fuck? Já jsem koupil Neymara z Barcelony za 50 milionů liber. Já myslím, že kdyby hrál Neymar v první slovenské lize, tak by doma Slováci explodovali. Jsem ho koupil za 50 milionů liber, jo, člověče. To si úplně nejsem jistý, že jsem to nepřepálil tak dvojnásobně, aby schválně ho Barcelona pustila a dal jsem mu úplně nějaký šílený plat, aby přišel. Ale zase, nejlepší střelec, nejlepší známku 785. Tahle statistika tam taky přibyla z verzi 2002 a byla hezká, člověče, 93. Balotelli, hustě. Kdo tady je dál nejlepší střelec? Korea? Dobře. Courtois, nejlepší brankář. Ty brďo, 0,18 gólu na zápas. Tak to je. A ten druhý nejlepší brankář je taky můj. No dobře, no. Tak to jsem zamáčkl slzu tak trochu. Jo, přibyly taky reprezentace. No a potom už jsem to odložil, ani jsem nezjistil, že vyšla verze 2020, která je taky stažitelná, a až na Facebooku jsem znamenal, že autoři chystají, anebo možná nějaký článek vyšel a náhodně na mě skočil na internetu, že se plánuje Czech Soccer Manager 2022. No a myslím si, že se na to rovnou
Půjde to? No, já vím, no. Já vím, že to nepůjde. To je mi naprosto jasný, že to nepůjde. Takže já to přepnu do full screenu a vrhneme se na to. Tady máte právě ty scénáře schválně. Pět evropských lig, záměna Barcelon, Czech Ham United, Galacticos. Tohle zuřivě bliká tady ten ukazatel, doufám, že ho nevidíte. Okresní přebor! My chceme zpátky za Lužánky. No, hoho. Velká Morava Kanárci, Red Bull vám nová Marakana. Je Superliga, no, to taky nějak jako tak, že vyšumělo. Newcastle, co si vychováš, to máš Piráti zkaz? Já myslím, že jako Brňák. Chceme zpátky za Lužánky. Protože na ukázku to bude ideální. Psala se sezona 96, 97 a brněnský tým prožíval skvělé časy. Dík. Sůl mi tam nasyp ještě víc. Na stadion běžně chodívali 10 000 diváků. Au, to je příliš soli už. A tým Bobíku byl nabít super talenty jako Dostálek nebo Pacanda. Nabízí se otázka, jak by si tento tým vedl v současnosti a vyzkoušet si to můžete v tomto scénáři. K dispozici budete mít tým z roku 96 a několik o něco málo pozdějších hráčů. Přeregistrování týmu znamená start až ve třetí lize a vaše konto začíná na nule, protože stroje času jsou drahé. Postupte urychleně tam, kam tým patří, vylepšete Lužánky na moderní stadion, zaznamenejte úspěch na mezinárodní scéně a přivejte zpět do týmu René Wagnera. Oh, la, la. Předpokládám Petr Vašíček. Ale ještě vám chci ukázat, protože ono tam samozřejmě přibylo hodně lig. Když jste viděli ty ligy tam na obrázcích, jo, jak tam jich bylo pár, tak vidíte sami, že tady v tomhle případě skutečně vývojáři se plácli přes kapsu. Ty, co jsou šedé, tak jsem pochopil, že jsou nehratelné. Jo, což je teda samozřejmě tady větší, jako kdo bude hrát Sudánskou ligu mezi náma. Ale UEFA je až na Lichtensteinsko celá, tady Jižní Amerika taky, až na Venezuelu. A nebo možná se mýlím a třeba si to musím odemčít, ale spíš si myslím, že ty týmy tam jsou, ale jakoby ta soutěž tam není udělaná. Jo, tady máte slovenskou, tak máte i třetí fotbalovou ligu. Jo, teď se to jmenuje Fortuna Liga, OK. Corgoň zněla líp, pamatuju si, když jsme měli poprvé, úplně na začátku, když se nám najednou naladili Slováci na televizi, tak jsem se díval na Corgoň ligu, na nějaký zápas. Nemám sebemenší tušení, kdo hrál s kým. Skončilo to samozřejmě jak jinak, 0-0, to byl tak šíleně trapně nudný zápas. Úplně hrozný to bylo. No dobře, ale co se týká naší ligy, tak jo, první, druhá, třetí, respektive Fortuna Liga, Národní Liga, třetí Česká Liga. A ještě se podíváme, mě zajímá, a tak dále, ještě teda, jako, abych třeba dobře, anglická liga. Taky máte tři. Samozřejmě nesmím vynechat, kde seš podle abecedy. Taky. Championnat de National, no vidíš. Kdo tam hraje? Ancy. Sedan dokonce, Bastia Sete. Château Rouge. Myslím, Le Mans, počkat, nehrál Le Mans před nějakou dobou. První ligu? A nebo druhou? Já ani nevím. Orléans. A Wales? Jo, Wales má jenom jednu ligu, dobře. No to celkem chápu. Řecko asi bude mít taky jenom první ligu. Kypr, ty brďo. Estonsko. Faerské ostrovy, tam bychom se vyřádili. Tam vůbec nemám tušení. Vůbec netuším. Můžu se podívat na to? Jo, můžu. To dřív vás nepustilo takhle daleko, mám pocit, že vždycky jste se museli jako to vypnout, abyste se dostali zpátky. Kdo tam hraje? Dánové, Srba tady vidím, Švéda, Belgičan dokonce, ty statistiky jsou teda hodně marný, ale to se dá celkem pochopit. Ještě mě zajímá schválně, jak aktuální soupisky to jsou. A už je tady, 49,50, jo. Neymare, ty jsi hrál na Slovensku, co tady děláš? Fitness jenom 46? Ty brďo, a koukám, že přešli na eura, ale to už může být z verze 2020. Což celkem chápu. No, ale já jdu za Máčnou Srzu, protože chceme zpátky za Lužánky. Jo. My chceme...
A teď ještě chtějí stavět na výstavišti ten hokejový stadion, jako... Wow. OK, dejte mi chvíli, jenom kontrola. Tohle se přiznám, že je daleko brutálnější přechod od té verze 2002 k téhle aktuální po 20 letech. Samozřejmě předpokládám, že kdybych hrál 2020, tak jsem s tímhle daleko víc srozuměnej, že jo. Tak pokud budu chvilku ptápat, jo, tak mě prosím vás nesežerte. Ale můj tým chápu. Přibyl, Ježíš Maria. Polák. 15 rok. Švancara. 19letý Švancara. No. Tady se nastavuje útočnost koukám už ne posuvníkem. Nikdy jsem, jo, tady je jo, kapitán, rohy, jasně kdo zahrává rohy, přímáky, penalty. A teďka preferovaná taktika. My jsme vždycky dávali průniky. Ale nikdy jsme v podstatě moc nevěděli, co to dělá, jestli to má nějaký vliv na něco. Jo, to jsme nikdy nikdo nepochopili z lidí kolem mě, co jsme to hráli, protože internet tenkrát ještě jsem vůbec neměl. A nebo přesně řečeno, mě vůbec nenapadlo hledat nějaký fórum Czech Soccer Manager. Vůbec. To byl těžký středověk pro mě. Kapitán. Jo, asi musím kliknout, že? Reshop. Jo, dokonce takhle. A jak se to nastavuje? Jo, takhle. Ne? Jo, dokonce můžu mít 3 nastavení. To je hezké. Moment, teď mě napadá. Hríšo, pojď. Kdo bude zahrávat přímáky? Půjdeme na přímáky. Milane, máš ty penalty. A rohy... Dáme to Marošimu, protože... Samozřejmě mohl by to zahrávat... dáme to Dostálkovi, protože má nejlepší kvalitu, co se týká techniky. Samozřejmě Pacík má víc, ale... Ty brďo... Je docela smutný, že nejlepší fitness má můj brankář, teda. Milan, nemusíš zamakat. Dorost, samozřejmě můžete si někoho povolat z dorostu. Obchody, jasně. Útočnost dáme 70% a budeme si přihrávatí. Kariéra, to je to, co jste už viděli tam předtím, akorát tady už to máte takový hezčí graficky zpracovaný, hezky to mají udělaný, fakt že jo? Počkej, co? Jo, dokonce jak dlouho jsem to hrál. Prosím vás, ještě taková důležitá věc. Kdybyste chtěli vidět normálně plnohodnotnou sérii z Czech Soccer Manager 2022, klidně i za Bobby Brno, tak jako nebráním se tomu, protože určitě 100%. Program tady jakoby, že jsou píska zápasů, které nás čekají. Můžete se teď podívat na jakýkoliv jiný tým, zajímá mě. Já jsem jenom si říkal, jestli třeba Spartani nebudou mít taky aktuální, nebo jakoby tu historickou soupisku, že bych tady třeba našel, já nevím, Lokvence, nebo tak, ale očividně jenom Bobby Brno. A bylo by docela vtipný, kdyby tady byla zbrojovka, ale to naštěstí ne. No, jiné týmy hledat, jasně třetí česká liga můžu, jo, to je moje liga, ve které jsem momentálně, dokonce takhle hezky udělaný. Ty brdo, tak tohle neznáme, tohle neznám vůbec. MOL Cup, jasně. Jak se to jmenovalo tenkrát? Pohár České pojišťovny? Ale to je možná už je jiná. Kvalifikované týmy, druhá liga, třetí liga, jasně. Česká republika, to je reprezenta. Jo, to je naše celá stav. Celá, jakoby, fotbalová asociace v úzovkách. Reprezentace, jasně, hrajeme se Stoncem. Kvalifikaci na Evropu, jo. Jo, ne, místo si světa 2022, mám to tady pro blbě, je to napsané i tady, ale i tady, že jo, proč by na Euro hráli kvalifikaci třeba v tady, že jo, anebo v Africe, ale Jiřa přesto řekl, pff, Euro. Reprezentace, jo, to jsem na to teďka klikl, a přípravný turnaj, to neznám, protože já si pamatuju, že tam byly přáteláky.
Ale teď očividně už, jo, tady máte ještě jednotlivé ligy, nebo respektive Superpohár, Lígu mistrů, je tady Evropská liga, ta už tu si pamatuju, když byla pořád ještě pohár UEFA vyřazovacím způsobem, a dokonce i konferenční liga, jo. No, tak dává to smysl samozřejmě, jenom já jsem z toho strašně překvapený. Copa Libertadores. Sakra, co je Copa Libert? To budou očividně, jasně, no, soutěže, které já neznám. A které očividně jsou pro Jižní Ameriku, chci říct. A tohle je... Tohle je Uruguay, takže to je taky Jižní Amerika. A tohle je taky Chile. Jo, tak asi pravděpodobně to bude něco jako liga, fuzovská liga mistrů a pohár UEFA místní varianta. No dobře, no tak přípravný turnaj, to mě docela překvapuje, protože si pamatuju, jsem vždycky hystericky vyráběl přípravu, jakoby jsem domlouval, jste museli domlouvat normálně přípravný zápasy, jako přáteláky, jednou jsem se snažil domluvit zuřivě Barcelonu, když jsem hrál za nějaký druholigový tým a oni fakt přijeli, já jsem explodoval, dostali jsme dardu jak svíňa, asi 6-0, ale počkej, a co je tohle, pokračovat. Úvodní semifinále ligy mistrů. Tu začínáme docela brzo, člověče. Takže v semifinále Ligy mistrů bude Levadia proti Estonci proti Islandianům, jo? Jste si jistí, ty vogo? Co to je sakra za finále Ligy mistrů do pršic? Dobře, jo? Pokud... Ale to mi přijde jako blbost, že by v roce 96-97, nebo v sezóně 96-97 byli v Lize mistrů ve finále tyhle týmy, to fakt jakože Dobře, kdo vyhrál? Levadia, Estonci vyhráli Ligu mistrů. Gratuluju. Musel to být skvělý zápas na stadionu 14 pro 14 tisíc lidí. Přišla 8,5 tisíce na finále Ligu mistrů. A bylo to na rozhodující penaltu, ty brďo. Hauksson dostal červenou. Dostal 4 hodnocení. No to musel být skvělý zápas. Jsem rád, že jsem ho neviděl. Jsem taky zvědavý, jak je to tam s průběhem zápasu. Jestli je to pořád stejně, uvidíme. Přípravný turnaj. Takže s kým hrajem? Tady hraje Baník. A my hrajeme proti polskému Jagiellonia Białystok. Je těch turnajů třeba víc? Skupinová fáze finále, jasně. Liga, pohár, příprava, ne, tak skupina A, skupina B, tak asi je to automaticky. Dobře, no. No je škoda, já jsem si rád domlouval ty přáteláky. A tady máte, vždycky se dostanete do sestavy, můžete si nastavit stadion, jo, kvalita trávníků slabá, vybavení taky slabá, cenu vstupenek jsem si vždycky nastavoval a už to nejde. A nebo to možná tady nejde, uvidíme, podíváme se, koeficient kvality ovlivňuje, jak moc můžu mít, pro kolik můžu mít stadion lidí. Akorát, že já mám vlastně nulu, takže já budu muset vydělávat, respektive budu muset nastavit vysoké ceny a nebo posílat hráče na hostování, jo, třeba tady Švancíka bychom mohli poslat na střídačku, teda na hostování, abych viděl nějaký prachy. Taky se dívám, že pořád ještě nezměnili to, že na lavičce máte jenom 5 lidí. To bylo vždycky. Někteří hráči potom jako už brečeli, to je silný slovo, ale stěžovali si i jakoby na Facebooku, když vyšla ta nová verze, že furt je to tady, to omezení. Co se dá dělat? Ale 15-letý Jan Polák, já se trochu děsím. Jako, jestli náhodou doma je po půlce neexne, jako Polák mi neumře. Takže, jasně, to je velice hezké, tady to pořád bez preference útočnost 50%, my budeme útočnější. Jo, a zobrazovat animace, tak furt to tady je, zobrazovat animace je, nebo respektive za mých časů bych měl správně říkat, to bylo o tom, že máte ten průběh zápasu vypisovaný textově. Přiznám se, že nás to bavilo vždycky jenom prvních několik zápasů, protože ono to, ten zápas potom trvá daleko díl, než když to tam nemáte a jenom jede časomíra. Jo, můžete samozřejmě měnit sestavy průběžně, koukám, že tady vidíte fitness i už automaticky, to je super. A vždycky jsem zuřivě klikal na své logo,
Jo, protože když jste na to klikli, tak to udělalo takový to windowsácký. Cunk, cunk, jo, takže jí vždycky cunk, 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 cunk. A měl jsem nábožnou představu, že to tomu mému týmu pomáhá. Nedělám si srandu. Samozřejmě ne. Takže já vám ty animace ukážu, protože mě samotného zajímá, jak to vypadá. Koukám, že hrajeme venku. Přišla spousta velký počet lidí. Takže jdeme na to. Jo, oni to tak... Wow! OK, tak už to není textově. Počkej, dostálku, ty zdal gól? Dobře, palínek. Odkopl to, dobře. Samozřejmě, když si to porovnáte s tím, jak vypadá Football Manager, tak se musíte smát něčemu takovýmu, že jo? Palínek, Izmanu, znovu palínek, Žirový, na Křivárek, gól do prčic. Křivárek na dostálka, Romančuk, Valnoha, Romančuk, Valnoha, strela vedle. A terasa, dostáváme, vážení priatelá, som. Zlevněná verze Karola Polák, Pacanda! Dobře, no. Co to bylo za centr? Takže máme druhou půlku. Dostálek Pacanda, výborně, kluci, výborně. Akorát mám pocit, že Dostálek normálně ten gol dal z půlky, jako pomalu, jak to tak vypadalo. Asi už se nemůžu pojat zpátky. Tohle je ale hustý. To se mi líbí daleko víc, než ten textový popis. Je mi jasný, že po 20 letech přeci jenom, že jo, upgrade přišel. Pacanda je docela jako unavený už. Mystikovský Bašár, pozor, nažbírá Křivárek. Přibyl, chytl, výborně. Nasadíme tam schválně. To prčí z Žiro zase. Nasadíme tam Poláka za chvilku. Či už je 70. minuta. Holomek, Runie mu to odebral, škoda. Tak střídáme, kluci. Tady tahle šípečka znamená to fit, tu formu, jo? Přesně jak jsem to ukazoval ve 2002. Tak koukám, že tady už je to takhle hezky udělaný. A i ta baterka se mi líbí. Je to taky vymazlenější. Bože, to ty normálně ty středověké dřevěné doby jsou dávno zapomenuty. Tak koho tam dáme? Vystřídáme Paciku. Dáme tam Cupáka. Paciku, sorry. A pošleme tam 15-letého Honzu Poláka místo Sigla, protože z formy. I když Polák taky, no, tak uvidíme. Zruší změny dokonce. Jo, penalty bude zahrávat Holomek. Jo, to nemůžu udělat takhle, musím takhle, dobře. Proč nemůže penalty zahrávat brankář? Já jsem to, myslím, to předtím dřív šlo. Dokonce střídačka, hezký. Tak pojď. Pozor, Bašťár, Polák. Honzo, vole. Oni taky střídají, OK. Křivánek, Dostálek, pojď. Romančuk, výborně, Valnoha. Pospíšile, ne, Holomek. Chytl. Takhle jsem to prožíval i normálně, takže si, ne, já nepřehrávám, já to myslím, faulík. Dostálek, Cupák, škoda. Takže fakt remíska, jo. Dostálek osmičku, ještě aby ne, Pacík taky, Holomek, super. Vy dva šestku, no dobře, jo. Tohle je super normálně, jak je to tak grafický. Koukám, že přípravný turnaj remíz, ty brďo, jedna, druhá, třetí, čtvrtá, pátá, šestá. Super. A teď si pojď na ten stadion. Stadion. Jo, vlastně ty novinky jsem neměl. Cíl. Jo, to vždycky vyskakovalo takovýhle okýnka, jasně. Vy, mistr ligy, to chápu. Váš tým se zúčastní přípravného turnaje, který bude pořádat tým Ruk Brešť. Aha, takže my asi hrajeme všechny zápasy možná tam. Cíl v národním poháru semifinále, tak to chci vidět. A příštím soupeřem v národním poháru bude FC Viktoria Otrokovice. Odka hraní hrajete doma, super. Stadion. Tady možná? Jak? Stadion? Já to fakt nemůžu měnit? Jo, pravý tlačítko zavírá, OK. No možná, až se bude skutečně hrát. Uvidíme, to ještě nevím, se přiznám. Jdeme na další zápas. V proti Kréti, no tak to bychom mohli dát, ty bylo nějaký luzři z Kréty. Pacíku, ty si dal gól asi z formy. Kocman. Mně je líto, že Švancík je na jen tady jako úplně totálně bez šance si zahrát. Ale Holomek má taky dobrý
hodnocení, čoče. Obránce, Bartes, Janšta. Obránce nic moc. Záloha, tak jasně Honza Polák, to je jasný, že okolo, míš okolo Mazníků, čověče. Ale jo, ale ti útočníci máme vynikající útočníky. Pacik má 18 z formy, doprč. Patrik Siegel. Že bych tam zkusil dát Honzu Poláka, když tak ho vystřídáme. Jo, nemůže jít jasně, jako brankář, to chápu. A někdo, Kocman je ve formě, ale jako je 26 letý a ne. Tak schválně. Ty animace jsou super, normálně teď úplně... To vám schválně musím ukázat, jak to potom vypadalo. Pac! Pacíku, sakra, ty divochu. Počkej, Galeos, co? Čekejte, jak se jmenuje ten hráč? To se musím podívat schválně. Cihlář na Pacandu? A mu se bere míč. Jak se jmenuje ten jeho hráč? Galegos, jo. Galeos je česká firma, která distribuuje Open Edge Progress v České republice. Pražáci. A je. Sakra, dostal... Palinku? Uf, Cihlář, ještě, že tě mám, ty brďo. Polák je mi jasný, že bude velice rychle unavený. No tak to byl teda super. Křivánek, dobře, val noha. Holomek? Je tam! Já zvu do toho, jak smyslu zbavený, ty brňo. Pacíku, pojď. Roh, výborně. No a chytl to, škoda. Akci, máme tři střely, všechny tři na bránu. Protože víc... Je super, 6 přihrávek, ty brďo. Tak to úplně jako... Musíme potom vystřídat Honzu Poláka, tak asi v 80. minutě. Ježišmarja, ježišmarja, ježišmarja. Výborně, Bašťár. Ř. Maroší kamu. Škoda. Křivánek, Vánoha. Aha. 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 No. Počkej, on už je unavený, já ho musím vystřídat teď. Ho, Sígle, pojď. I Pacík, tak tam dáme zase Cupáka. Pacíku, pustíte mě? Škoda. Škoda, že tam už přibyla, vždycky jsem si říkal, jej. Brankář má body, nebo góly respektive. Škoda, že nikdy taková žádná simulace... Ty brďo, žádná simulace nevznikla i... Ty broši, že vystřelil vedle. I pro hokej. Úplně stejná. Vlastně jo, vznikla, ale ta byla o dost jednodušší. Tu si pamatuju a vůbec nevím, jak už se jmenovala, ale pamatuju si, že jste tam mohli přeměnovávat veškerý hráče. Hotovo, 1-0. Polák měl dostat jenom 5 hnocí. Přibyl 9, hezký. No tak já myslím, že jsme je docela rozbili, jako. Když tady Dormišaj, jako hele, 8, taky nehrál úplně špatně. Ale máme 3 body, ukáž, jak jsme na to. Kdo postupuje, předpokládám, že když je to tady v finále, tak jenom vítěz skupiny, že? Předpokládám. No dobrá. V tom případě pojďme... Jo, tady jsou statistiky, jasně. Nejlepší výhra, nejvíc gólů, 2, jako 4 góly, jasně. Ty brďo, takovýhle dead hůst, o tom se mi nikdy v životě nezdálo. Ale já chci vrátit zpátky Patrika Siegla. Místo Honzy Poláka, protože Honza Polák prostě, a navíc Patrik Siegl už není z formy. Švancíku, já tě pošlu na hostování. Cože? Jo, tady je dokonce vidět, jaký teďka reálný, jak reálně na tom je, jo. Jasně. Můžu změnit čísla adres? Můžu dokonce, ty brďo. Dobrá, tak pošleme tebe? Ještě furt nikdo Holomek? Ty brďo, tak nikdo nechce. Jo, ten má teďka reálně 39, 39. To je hezký to vidět, protože tam jste viděli jenom 3, 2, 1 číslo. Tak oni nikdo nechtějí. A Pařížská aspoň? Dobrá, jen tak pro zajímavost, koho dostanu do rostu. Třeba když vezmu... Obránce na 5 zápasů. Daniel Zeman. 37-34. Ty brďo, no kámo. Aspoň tě posadím na lavičku, hele, jo.
Jenom protože můžu. A klidně tě pošlu na pár minut, tam si, si kopnu. Proti kterým hrem? Birmingham. Ty, no, tak to, tak to, útočnost tak 30%. protože já se bojím. I když to hodnocení je docela podobný, no, jako je mi jasný, že ty týmy jsou vybraný schválně takhle, že jo, ale přeci jenom je to anglická liga. Pacíku, Pacík gól! Ty vole, ve třetí minutě děláš si srandu. Oh, oh, a už se veze, už se veze. Už se, Hogan, Hogan. Ještě, že máme přibyla, ty brňo. Ježiš, to jsou centry. Ale holo, my vedem 2-0, ty brďo. No já nestíhám zírat. Faulík? Nebyl v penáltě, doufám. O, tak byl, no. Palínku, to se ti nepovedlo. Ty brďo, taková střela z dálky. Poločas, jasně? Jo, vlastně, musím klikat. Balnoha mu hezky odebral balón. Aha, ty brďo, průnik. Obránce a škoda. No tak jako... Aha. Tak je vidět, že jsme že si to vynahradili. Oni střídají. Mě trochu spíš děsí, že to je 2-1. Je taky náchylný. A budeme střídat. Pošleme tam zcela nečekaně Cupáka. A pozor. Palinku, ty máš tu kartu. Střídám stopera. Úplně suverénně vystřídám stopera. Nezajímá mě to. Cihlář. Dostal kartu. OK. Nevím za co teda, protože jsme to neviděli, ale OK. Cupáku vystřel. Škoda. Ale to by mohlo stačit. No výborně, člověče. A Dorostenec dostal sedmičku, to je hezký. No ale Čong, která mě trochu vyděsil, naštěstí. Naštěstí jsme utrpěli výhru. Ještě aby ne, jak hrál Baník. Porazil Hamburger 2-0, jo. To nemyslíš vážně. Tak to si neumím představit, ale dobrá. První předkolo Ligy mistrů, je tady někdo z nás? Je tady Slovan Bratislava. Tak to, jo, ono je toho tady víc. Dynamo Minsk. Vyhrál nad Maďarama. No vidíte. Gratuluju, Mráz 2 góly. 9 dostal ještě, aby ne. Tak ještě, aby se neporazil nějaký trapný Maďary, ty jo, Ištenem, Magyar. Konferenční liga, jasně. Je tady někdo z nás? Nebo Slováků? Nevidím. Trnava, dobře. Žilina, Dunajská Streda, pozor. Vlastně, když to je brzo, my nehrajeme první předkolo. Jako náš koeficient. Ustavičně kolísá, ale je pravda, že první předkolo ještě naštěstí nehrajeme. Teďka budeme hrát Parma, Parma je jasná, ale Calcio, myslím, 1913. Jak jsme na tom? Jsme furt čtvrtí, jo? Se 7 body, ale koukám, my jsme první a čtvrtí, jasně. Tak tady si věřím trochu víc. Dorostenec zahrál celkem slušně. Pojďme na to. Koukám ale, že ten přípravný turnaj táhne spoustu diváků, jako. Faulík, výborně. Dostálku, jestli to dáš, tak se zblázním. OK, centr na holomka. Pacík. Tyjo, pacana doprostřed brány, suše. Maroši dostal kartu, ani nevím za co, ale to mě trochu mrzí. Škoda. Aha. Ale úplně stejná situace skoro. Ty jo, takovej centr. Tentokrát mu to odebral ten balon. Pacanda. Holomek. Pacanda. Rožek. Výborně. Ty jo, tak on to vždycky zatím chytne ty rohy. Tak to nevím, kam to směřovalo, ale vyhovovalo mi to. A je. A uf. Ještě, že tě máme přibíle. A jako mluvčí si byl dobrý. To byla hezká střela. Sice z dálky jak blázen, ale...
Ale byla to hezká střela. Ale Pacanda je šíleně unavený. Já chápu, on je z formy a i tak má hodnocení 40 ve fitness a je mladý, takže se ještě rychleji unavuje, ale zase rychleji regeneruje. Jo, to je tímhle způsobem řešený, nebo bývalo. Faulík. Jako držíme hubenou výhru. Víš, co ty střídáš, tak já taky vystřídám. Ale musím až po akci, samozřejmě. Ježišmarja, veze se branka. Maroši, ty máš... Palinku, ty mě pořád ještě ležíš v žaludku za to, co jsi tam provedl. Marošiho dáme, a pozor, dáme trojité střídání. Cupák, ale tentokrát zahal holomka. Samozřejmě můžu měnit i rozestavení, že by dal třeba tři útočníky nebo pět obránců, jo, a tak dále, to samozřejmě tak jde. Já jsem vystřelil Pacandu možná. Ty jo, Danilo má 64 už, ale utrpěli jsme výhru 1-0, tak dobrý. Zatím se mi to líbí. Tím pádem bychom se mohli dostat relativně vysoko. Škoda, že to není vidět tady někde. Ale tak přípravný turnaj. Kaš. Máme 10 bodů. Baník prohrál očividně. Jak hrál Baník? Rupnul s Readingem 0-2. Počkej, až budeme hrát. Je mě ještě potom zajímá, kdo je v Baníku. Asi předpokládám, že je to současná sestava. To jsou odvety, takže Slovan. Nevím, proč říkám š, když tam Slovan. Zase vyhrál. Výborně. I s těm zatraceným Maďarům jste ukázali, že vyhrát umíte i na nějaké Arena Sosty. No, Sisty. Tu a přišlo 10 000 lidí. A to je hezký stadion. To bude skutečně ten stadion. Tak, co máme dál? Jo, to je ta konferenční liga. Tady byli někde Slováci. Dunajská jste teda rupnula, ale přesto postupujete. To je to zabarvení. Žilina vyhrála, takže postoupila. A ještě tady byli někde Slováci? Ne, počkej, když byli tři, ne? Nebo se pletu? Tady, Spartak Trnava, tak rupnul. Stalinem. První zápas, tady to není napsaný. Jo, tady je to napsaný. Vy jste vyhráli, aha, vy jste vyhráli 1-0. Tak to zamrzí. Nevadí, jdeme dál. Asta. Počkej, FC Astana, to mi něco říká. Jasně, to je Kazachstán, ale něco z FC Astana jsem snad... Nehrál s nima někdo jako v Reálu, nebo tak? Jo. Tak pojďme na to, no. Musíme porazit Astanu. Holomku, pojď. Pacíku, pojď. Holomek. Ah. Já jednou čekám, když si budou takhle furt přihrávat tam zpátky, tam zpátky. Faulík. Penalta? Ne. Přímák. Škoda. Holomek? Dobře. Holomku, pojď na mou hruď. Škoda, že na nás přišlo jenom 1900 lidí skoro. Oh. A je rukavina, dobře, dostálek, faulík, nevadí. Karta dokonce. Za co jsi mu dal kartu, ty parchante? Co? Škoda, no. Z přímáku. Škoda, velká škoda. Ale za co mu dal kartu ten parchant? Škoda, že to nevím. Třeba jako skopl ho, jo? Nebo něco takového. A je. Dobře přibyl, dobře. Centr. Zma. Jasně chycený. Faulík rukavina, no vidíš. Dostálku. Jo. Krásný přímák. Viděl jsem ho úplně do toho vinglu. Úplně jsem ho jasně viděl. Přivánku, nechoď dopředu, ty brďo. Jasně, já vystřídám, protože potřebuji, aby Polák se zlepšoval, aby hrál a zlepšoval se, že jo. Jakoby myšleno, aby se mu, ty brďo, zlepšovaly statistiky. Že přibyl tak dobře chytá. Koukám, že Fastaně je tam nějaký hodně vyčerpaný, ten obránce. To nemyslíš vážně, Honzo, teď jsem... Bašťář hrál úplnou tušku. Vy všichni jste hráli úplnou tušku. Až na Holomka a do Stálka. On to srovná v 85. minutě. No já se picnu.
No tak jako, no a Baník vyhrál, no, takže super, no, tak, ale jo, jsme druzí, ale vůbec nejsem spokojený. Podíváme se na ten Baník. No jasně, je to aktuální soupiska. Jenom Laštůvka tam furt chytá a Fleischmann. Druhé předkolo, je hele, Slávka. Slován, tak co? Slávka remizovala, Slovan vyhrál, tak Helsinki, to musíte dát, bratia. Tady určitě taky bylo nějak si Hradec Králové, WTF, OK. Dunajská Streda. Plzeň, Žilina. Sparta. Jako já v pohárech fandím jakémukoliv českému týmu, jo. Žádné preference nemám, protože jde o koeficient, že jo, a hrajeme v Evropě, takže hrajeme za nás. Nebo hrajou za nás. Tyjo, tak já se dívám, ale tímhle tempem já se nedostanu ani do té ligy. Dunajská Streda, jasně. Hradec remízoval 0-0. Sparta vyhrála. Žilina vyhrála. Plzeň rupla s Maďarem, dobře. No velký špatný Plzeňáci, sakra. Odešel ten trenéra, máte to v čoudu. A to už je teda dávno, no, samozřejmě. Tohle nikoho nezajímá, nějaká soutěž, teda, vole. Přepeře, kde to sakra je, FK Přepeře. Jo, jste ve formě, dobře. Co je sakra FK Přepeře? Kde to je? A proč jdem v RTV a Rome Total War aréně? To je nějaká naše třetí liga, to ani nevím. Počkej, to si musím vygooglit. Gól! Ale moment, FK Přepeře, jo. Založen 2013, to jsem pochopil. Fotbalový klub z Přepeř u Turnova. Furt 1-0, výborně. Fotbalový klub hrající Českou fotbalovou ligu B, tedy třetí nejvyšší fotbalovou soutěž v ČR. Klub byl založen v roce 2013. V roce 2015 až 16 vyhrál první B3 do svého kraje s ziskem 65 bodů. 2016-17 vyhrál první A třídu. O sezonu později skončil v krajském přeboru Libereckého kraje na druhém místě. Jelikož vítěz divize CFK Jiskra Mšeno Jablonec nad Nisou odmítl postup, tak byl nabídnut Přepeřím a ty tak postoupili po šesté v řadě, tentokrát do ČFL. 2-0, výborně. Jo, je poločas. Tak to potom jo, no, tak to se omlouvám, že váš klub neznám. Pokud tu je někdo fanouškem FK Přepeří, tak já se vám hluboce omlouvám. Oh, sorry, sorry. Přece jenom severní Čechy, já moc asi, že ho nesleduju. Kousek tady mám. Tenkrát to býval Slovan Brno, no teď nevím, jak se jmenujou. Dlouho jsem tam nebyl. Nesvat byl sakra, jsi nějaký unavený. Ale 2-0, no tak to musíme dát. Ty bože, ještě si děláš Maroši Novák. Lenza Trela. Ale tak 2-0, easy, že jo. Přece jenom... Jo, vlastně teď to bude náš soupeř i v lize. Si teďka uvědomuji. A tak jako... Přece jenom to vaše hodnocení asi... No to bych se musel podívat jinak. To nebude nijak valné, no. Jo, vás dokonce informují už o tomhle, výborně. Patrik Sigl vylepšil technické schopnosti a Sihlář fyzické schopnosti. Skvěle. Počkej, to byla liga. Moment, to byla liga, ty kokso. Ale když jsem ještě nedohrál ten přípravný turnaj. My hrajeme zároveň přípravný turnaj i hrajeme už ligu. My začínáme tak šíleně brzo. Aha, no tak já jsem tím pádem chápu, kde se vzala FK Přepeře. A to mě docela překvapilo. Tady samozřejmě, pokud narazíme na nějaký šílený přestup, tak možná na něho zareaguju, jestli si ho všimnu. Liga mistrů odvety, dobře, Slávko, Slovan Pome. Slávka postup. Ale ne, no tak to mě mrzí. Co tady? Hradec Králové nepostoupil. Dunajská Streda ale jo.
To jsou tady Plzeň. Utrpěla postup, ne, nepostoupila, protože Maďaři postoupili. Plzeňáci, tragédie, ty brďo. Sparta, přehledeně, s přehledem, počkej, nebyla tady? Ne? A Žilina, Žilina. Postoupili, výborně. Tady nic. A tady. Tady taky nic. Jdeme dál. Jasně, to nikoho netrápí. Třetí česká liga, druhé kolo, dobře, tak teď už bych si mohl dávat pozor. Hrajeme se Znojmem. Se Znojmem, sakra, někde tady bude i Líšeň, samozřejmě ve druhé lize. Jo, tady je vidět to vylepšení, jasně. Hele, já tě možná nasadím, já tě teďka vystřídám. Pomena to. Derby. Dobře, no tak já vím, no tak Znojmáci jsou tady od nás Jižní Moravy, no tak v derby, OK. Tak tohle je naznačený derby, jakože to je červený, že jo, Sparta Slavie, já nevím, Barcelona Real a tak dál. Kluci, nepřihrávejte si to a střílejte. Výborně, holomku, sakra, stadion explodoval. Kolik je tam lidí? 5 000 přišlo. Z 50 000ového sakra, kluci, co sbíráte, tyka? Co je to za kartový mariáš, co to rozehrál ten rozhodčí, ty vole? Kapříci připluli, nebo co? Chceš mě vykartovat hráče? Výborně. Dostálek z přímáku. Je super, že oni aj postaví tu zeď. V té animaci. Paci... Oh, tak chápu, když tě ale zastaví papež, tak to nedá se nic dělat, no. Přihláři, ty jsi zapomněl. Je, škoda. Ty jsi zapomněl, že jsi obránci. Ty brďo, to byl pas. No a pacík to zazdíl. Já vím, je to taky prvoplánový, ale lol, žalud. Aha. Och. Tak pošleme tam toho zatraceného Poláka. Pošleme tam i našeho. Když vy jste celkem odpočinutí, já cihlá, že ty máš kartu, tak to nechci riskovat. Že dostaneš červenou. Pošleme tam dorostence. Já jsem vlastně nikdy neřešil, jestli ten dorostenec potom se skutečně objeví, jako že když jste si ho takhle vybrali, jestli postupem času se, jakže ho doroste věkem, tak jestli se objeví na vaší soupisce. To jsem vlastně nikdy neřešil. Ale 2-0, celkem pohodová výhra, člověče. Ta návštěva nic moc, ale tak chápu, třetí liga. A zase jsme za Lužánkama, tyjo, když jsme opravili. Je tady Loko Vltavín, je. Kolomazník to vylepšil na 40, skvěle. Už musí, je pořád povinností, že když od toho dorostence, jako se ho chci zbavit, nebo respektive když mu vyprší ten kontrakt v úzovkách, že musí být poslední. Už asi ani ne, že? Ještě 3 zápasy. Jo, takže ono se to počítalo jenom na ligu. OK. To je vlastně stejně. Peníze získaly, že jsem minus 10 000 a furt je nemůžu nastavit. To mě štve docela, já bych rád nastavil ceny vstupenek. Legia Varšava proti Slávii, jo, tak pojď. 1-0, to celkem ujde ještě. To celkem ujde. Super pohár Chelsea Villarreal. Asi Chelsea, no, celkem suše, ukáž. Aha, Lukaku hat-trick suše. Třetí předkolo Evropské ligy. Je tady někdo? Slován, jasně. Vyhráli ve Švédsku, výborně. Je spousta týmů. Žilina Young Boys 2-3. Když si pamatuju, že nedávno hráli s někým z nás, ale ono to může být třeba už 2 roky, jo, takže... Sparta vyhrála celkem pohodě proti Dynamu Brest, super. A jo, tady ještě Dunajská Streda Rupla. Ale tak venku 1-2 to není špatný výsledek. Tohle nikoho netrápí. Tak hrajeme v Sokolu Brozana. Brozany, bože můj. Křivánku, ty jsi z formy. Ty
Částky mě taky... Jo, já potom zkusím nabídnout Pacíka znovu na hostování, třeba už někdo ho bude chtít. Někdo ze třetí ligy si myslím, že by si Pacandu vzal, teda Pacandu. Pacandu ne, Švancaru. Na nás není plný stadion, jo. Tak to mě docela zklamalo. Pacíku, pojď. Ježiš, on to netrefil. No vidíš, úplně ta stejná akce. Chválím tě. Půlka, 1-0, pohodě. Potřebujeme body, že jo? Potřebujeme postoupit. Ale tak Maroší. Jibo... jsem se docela vyděsil. Maroší, jo, Maroší jde dopředu, nahraje Pacandu a Pacík to trefí. No si píš. Miláne, když šachá, vím, že máš kvalitu, ne? Ježiš, já jsem Marošího vystřídal, když jsem takhle přihrál na gol. No, sorry, no. Siegel. Tichý, aha, Gebert, jasně. Bubeníček se předvedl, Siegel, pozor, krátký, holomek, přijde Pacandovi, ne, vystřelil, dobře. Uf. To se ti fakt povedlo. Ale Polák dostal sedmičku, hele, my jsme měli celkem solidní hodnocení. A oni taky neměli úplně špatný hodnocení na to, že rupli 2-0. To nemyslí, toto jsem nenáviděl. Ale on je naštěstí na... ani není na lavičce, tak je to dobrý. Slávko, pojď. Mám pocit jako Slavia letošní sezóny. Naprostá tragédie. Ve 104. minutě. Někde jsem četl, že už to nebude Sinobo Stadium. Že se to bude jmenovat jinak. A jenom 12 000 diváků, jo. Je super, že tady se neřeší vůbec covid. To je dobře. Slova nepoď. Výborně, víš co, Slova není Slávka. A ty jsem si rýpl. Co tady? Žilina. Bohužel nic. A tady byla někde Dunajská Streda, ta postoupila. Sparta taky. Takže výborně, výborně. Tohle nás ani zase tak jako moc netankujeme, jdeme proti Hlučínu, hrajeme doma. Doufám, že přijde nějací diváci, tím jsem spíš v mínusu než v plusu. Já jsem chtěl na toho Švancíka na hostování, tak mi to připomeňte, jo, prosím vás, až dohrajeme ten zápas. Pojď. Dostal jak v první minutě kartu, si děláš srandu. Za co? Za co sudí? Ho chceš vykartovat? Tak to byl centr za všechny prachy teda. Aha. Aha. Zblokovaný. A nebo spíš hodně... No to spíš jak kdyby letělo na aut vyloženě. Sakra, my se nemůžeme přes ten Hlučín prosadit zatím. Dobře, karta. 5 000 lidí přišlo. Uf. Mládku, neblázni. Kví nervy tady. Dobrej center. Tyhle, teď jsem měl pocit, že za dveřima někdo prošel. To mě docela vyděsilo teď. Teď se jdu schválně podívat. Výborně, Křivánek. Ale bych potřeboval, bychom gól. Víš co? Útočnost 80%. A... zkusíme vystřídat Pacandu. Třeba to pomůže. No, tak nějaký impuls dám tomu týmu. Dobře, karta. To je nadějné. Oni střídají taky. Aha, ty 87. minuta. Dostal kumy remíz. Počkej, Siegel. Siegel útočí. Holomek. Ty vole, on to netrefil. Takže úžasný fotbalový výsledek 0-0. Se nedivím, že na nás nikdo nechodí. Tak my jsme poprvé ztratili body. Jo, to je superová částka. Kamil Janšta, počkáme. Já chci v prvé řadě kam... Jo, aha, tady je ikonka, výborně. Banská Bystrica.
25-letý obránce, no tak asi jo, čoč, asi ho pustím. Protože ty prachy, že jo, se mi budou lehce hodit. Švancíku, nechcete někdo? To nechápu, že ho nechtějí, že ho nikdo nechce na hostování. Hlomka? Taky ne? Z Bončáka? Já potřebuji peníze. Kocman? No tak, to by bylo docela jako morbidní, zraněný hráče posílat na hostování. Já mám pocit, že jsem na začátku zvánil asi 10 minut, takže o to prodloužíme. Už to je předkolo, tady vlastně už nikdo není z naší, že? Olympique Lyon by to mohl dát. Je, tam bylo něco, sakra, nemůžu zpátky. Ale vlastně oni ty novinky tam zůstanou. Slávko, Slován, Pome. Slávka vyhrála. 1-0 to jde celkem na to, že jste hráli venku. Jasně. Partizány Tirané překvapil favorizovaný Šachtar Doněck a porazili jej na domácí půdě v lize mistrů 2-1. Uhuhu. Jako vedem ligu, ale ztratili jsme bodíky. Tady je Sparta a někde tady jsou i Slováci, tady Dunajská Streda. A tady nic není, takže jenom první ta. Sparta vyhrála, výborně. 1-1, to není špatný. No, to jste hráli v Portugalsku, tak dobrý, ty brďo. Jasně. Čekám nějakou přístupovou bombu tady. Jo, to je kopa, to nic. Hrajeme v Baníku Sokolov. Nebo respektive na Baníku Sokolov. Uvidíme. Ale já fakt potřebuji prachy, takže já ho prodám. On má 25 roků, je ani není na lavičce, takže to si myslím můžu dovolit. To byl dobrý centr, nevím, co to mělo znamenat. Je docela smutný, že nás přišla jenom půlka stadionu. Faulík, výborně. Dostal kupu, pojď trefto. OK, centr. Dobrá střela. Je hezký, že ta střela letí rychleji než ty pasy, že? Je tam, holomku, seš borec. Pacíku, měl by se zinspirovat u něho. Penalta? Tak, přímá, dobře. Je, škoda. Mlíka v karta. Výborně, Palínek odebral míč, skvěle. 1-0, já si myslím, že můžu být spokojen. Hned v první minutě, druhý poločas, škoda. Než jsem to dořekl, tak jsme o ten balon přišli. No já se nestačím divit. Ty brďo, z půlky skoro. Pacíku, já ti jako... Ne, Valno... Do prdele, on je zraněný. Honza Polák. No ale to je hodně blbý, že mi ho zranil, doufám, že ne na dlouho. Možná se dozvíme po zápase. Snad to nic nebude vážný, třeba jenom týden nebo tak. 2-0, suše, dobrý výkon člověče od všech. I Polák dostal osmičku. Jo, tady se neřeší to, že musíš odehrát třeba půl hodiny, aby tě hodnotili. Jak to třeba mají v deníku Sport, to se vůbec neřeší. Jo. Ono konec konců, teď se dívám, že to tam mám napsaný, že mu 25 taky má hodnocení. Výborně, Honzo, skvěle. Aha, tak tady se to děje už automaticky, výborně. Zranil se týden, uf, tak to je super. Tím pádem Honza Polák zatím ho nahradí. Místo Kocmana tam pošleme tohoto hráče. A jak je na tom Švancík? Je z formy, to možná je důvod, proč nemá o něho nikdo zájem. Ale Holomku... 5 zápasů, 4 góly, Pacík, 5 zápasů, 3 góly. Jako kluci, já vás jako chválím, jo? O tom žádná, ale přeci jenom... Lyon postoupil. Skoro všichni, co hráli teďka venku, tak postoupili. Krom, počkej. Ale prosím tě, bacha na rasismus, vole. A ne, já nechci hledat hráče. Já si chci po jaký má hodnocení ten Lulínek. Kdyby se mu chtěli pomstít, tak mu dají 30-30, nebo jako blbost, ukáž? Vykřičník, no my víme, ano.
Má distanc v pohárech, ano, my víme. 44-41, jo. Ne, proboha, ne. To byste mě sežrali zaživa. Slávku, pome. 3-1 v Mariboru, skvěle. Slovan taky postoupil. Bombastický. A tady Sparta porazila další Maďary a postoupila. A tady ještě byli někde nějací Slováci, kteří hráli. Tady Dunajská Streda taky postoupila. Tak jeden zástupce z ČR a druhý ze SR v obou těch. Až teda na Ligu mistrů samozřejmě. To nic. Slovan Velvary. Honzo, navstupuješ poprvé v základní sestavě, tak mě nesklam. Aha. No, taková střela, taková nijaká, tyjo. No, tak teď jsem naopak rád, že ta střela byla nějaká. No tak, jsem říkal, že se budu podívat, kdo to tam prošel nebo neprošel, že? No, protože my se tam nemůžeme dostat do té brány. Uf. Bude půlka. A pozor, v 45. minutě. Bacajuku, dej ho. Tak dík, no. Protože ani Honza Polák si moc neodpočinul, že? Vůbec se mu to nezvedlo. Výborně. Po té půlce, nebo během té přestávky. Budu se vystřídat. Tak to byla krásná střela. Myslím si, že... Počkej. Beru zpět. Beru zpět? Beru zpět? On dal branku. Já se ti omlouvám. Já se ti omlouvám, vidím, že... OK, tak teď už je to... Teď už je to naprosto jasné. Souhlasí s přestupem, to je dobře. To nemyslíš vážně. To nemyslíš vážně. Tady bylo dobrý dřív, že když byl ten hráč zraněný, tak to bylo červený. A ta energie ukazovala, jakoby kolik týdnů ještě zbývá. Jo? Takže třeba když byl zraněný 4 týdny, tak tam bylo 60%, pak 70, 80, 90, 100. Já vím, no, jsi unavený, ale tak se nedá nic dělat. Hrál zápas, vole. To většinou jako něco... Mall Cup? Ježišmara, my hrajeme s Otrokovicema. Honzo, jsi hodně unavený, já tě... Já tam dával nohu. Nepředělal jsem nic, ne. Dáme tam válnohu místo Zubka. Musíš si odpočinout chvíli. Šun je taky... Jasně, že jo, to je pohár, takže se to hraje v týdnu. Na nás chodí 5000 lidí. No tak já chápu, třetí liga, no. Čtvrtý záložník, tady už ani nejsou člověče výbory. Tady nejsou ani soupisky. Je pravda, že... Ve starých verzích tohle bývalo vidět daleko častěji. Ani vlastně ty se dívám, že logo nemáte. A tak máte aspoň název. A protože nižší soutěž tam není, tak jsou jakože ze třetí ligy. OK. Tak já myslím, že tohle je destrukce normálně. Myslím si, že postoupíme. Nechci být jako špatným prorokem, ale něco mi říká, že postoupíme. Ale no tak Pacíku, jaký jsi nemusel střílet do prostřed brány, mohl střílet třeba do boku. No třeba takhle, ale to bylo taky do prostřed brány. Tak to už je ale totální demolice, to není fér už vyloženě. Tak vystřídáme. Vystřídáme ty... Že jo, neunavenější. Abychom je šetřili. Jsem dal pauzu, sakra, možná. Nebo ne? Klikl jsem, a očividně ne.
Přestaň střídat, sakra, máte 5-0 a já chápu, jestli chceš zahrát za Lužánkama, ale... Poláka jsem měl vystřídat. Vlastně toho jsem vystřídal, že? 5 desítek, jo, jasně. Jsme asi postoupili. Ty vogo, Jablonec doma. Pelta. Králův dvůr. Polák je furt unavený, ale už to relativně jde. Tak já nevím, já to švanceru snad jako udělám takto, no. Cupáku, sorry, ale... Je zase pravda, že Polák má furt 15 roků, že jo, tak ono se není čemu divit. Ale finančně na tom nejsem, tak nějaký bonusy dostanu. Ale jo, to hodnocení Králova dvora, který má hodně podobný logo člověče Teplicím, jako barvy jsou. Tak jako hodnocení tak o 6 bodů nižší, tak já doufám, že je dáme. Ale paci, musíš střílet mimo brán, musíš trefit zařízení. Uf. A hlavně musíš netrefit brankáře. Peklo, ty brďo, to ani nevím. No a já tuším velkou zradu teď. Dostali my jsme vlastně branku ještě v té sezóně. Myšleno jako v lize. Se podívám potom, já teď nevím. Jo, vlastně když jsme remizovali, ale nevím, jestli to nebylo 0-0. Už to sep gól. No, děkuju. To Dvořák je úplně vyfluslej. Yeah. Yeah. Na nás přišlo jenom 1300 lidí, jo. Počkej. Co tu je za bullshit? No. Jo, oni jsou dva. Jak to potom, jo? Že mě překvapuje, tam není křestní jméno, jako. Aby se to rozlišilo, že tedy, když vidíte, takhle dostal dvě žluté karty a jako červená nic, no, třeba jako teď dostálek. Dobrý. Tak mě to docela zarazilo. On střídá v 90. minutě, běž dom, prostě jsme vyhrálívali. Souhlasí. Opravdu? No to si píš, protože jsou peníze. Užij si to. A teďka mě řekněte... 13-0, no tak to je velice solidní. Si myslím, že to je velice solidní jako skóre. No a popravdě řečeno, to je pro tuto chvíli všechno, takže mi prosím vás, jo, ještě počkejte. Přibyl Dostálek a Pacanda byli nominováni do reprezentace. No tak počkej, ona je přestávka. Pozor, hrajeme s Estoncem. Jo, dá se pořád nastavovat, že to chcete sledovat. Tak to se schválně chci pojat, jestli budeme hrát. Přibyl, výborně. Šik, barák. Tak on je nedal ani. Jenom Přibyla dal do brány a... Ti nejsou ani na lavičce? Ou. Tak to bylo sakra rychlý teda. To je samozřejmě nepříjemný, když se vám váš hráč zraní, že? OK. A přece jenom je to Estonsko, oni sice teďka vyhráli ligu mistrů, teda jako, což pořád ještě nechápu, ale jako reprezentace by měla být celku snadným soustem, otazník? Já doufám. Myslíte si, že by Šík kopal přímák? Já si myslím, že by spíš byl v tom chumlu v pokuťáku. Ale já do toho ho samozřejmě trenérovi kecat nebudu, že jo? Přece jenom je to jenom hra, takže tam se neřeší tyhle věci. Oh, ale tak veden 2-0, tak na co si stěžu Darida? Pozor, Holeš. Barák. Šik. Barák. Roh. Ale dokonce fotečka. Tak to mě překvapilo.
To jsem nečekal. Hezký centr. Povedl se. Tak oni je pustili do akce? No dobrý. Škoda, že ještě tady není situace, že by se rozehrával aut, že? To tady docela chybí v těch animacích. No. Zase nic. Dobře kopem ty rohy zatím. Takže přibyl, vychytal nulu. Easy. Já jsem se nepověděl, jak hráli Slováci, no to nevadí. Takže Švédi porazili Gibraltar 6-0. Fakt není žádná šokující zpráva teda mezi náma. Ale dobře, já vám to brát nebudu. Takže nicméně to je váš... Jo, to jde dokonce, aha. Vidíte, má 46-44, no, ještě by ne, ty bro, ještě neobdržel gól. Fakt nechce Švancíka někdo na hostování? Tak jste buzeranti všichni tam. Ty peníze jsou dobrý. Platy hráčům, sezónní náklady. Dostal jsem teda už 6000 euro za postup. Za postup v tom, v Mall Cupu. Což teda jako jej, ale dobře. Nicméně, prosím vás, píšte mi do komentářů, jestli byste chtěli vidět celou sezónu, nebo respektive celý tenhle scénář. Což by teda bylo až příští rok. Ale to si myslím, že vůbec nevadí, jo? Takže mi dejte, vážení přátelé, vědět. Doufám, že vy všichni znáte Czech Soccer Manager, protože jestli ne, tak si to dostudujte. A mějte se krásně, nashledanou. Skvěle, skvěle, jsem velice rád, že jsem si to po 20 letech zase zahrál. Nebo respektive, po 20 letech od té doby, co jsem to hrál poprvé. Tak.